Petr Bezruč, Ostrava Sto roků v šachtě žil, mlčel jsem. Sto roků kopal jsem uhlí. Za sto let v rameni bez masem, svaly mi v železo stuhly. Uhelný prach set mi do očí, hrubíny zertů mi uhly. Ze vlasů, z vousů a z obočí, vysí mi rampouchy uhlí. Chléb s uhlím beru si do práce, z roboty jdu na robotu. Přijdu na jí strmý paláce, z krve mé a z mého potu. Sto roků v kopálně mlčel jsem, kdo mi těch sto roků vrátí, když jsem jim pohrozil kladivem, kde kdo se začal mi smátí? Lehko se smátí mi kde kdo mohl, ve Vídni v ústraní tichém. Když tomu panstvu smích nepomoh, bodáky přišli za smíchem.